Vítajte pri sledovaní relácie Tour de Koleje, v ktorej sa spoločne pozrieme na internáty Brněnskej Masarykovej univerzity. Dnes sme v Královom poli a ideme sa pozrieť na kolej Mánesova. Tak poďte so mnou. Na to, aby ste sa sem dostali, potrebujete ISIC. Vo vestibule, kde sa teraz nachádzame, nájdete recepciu, ktorá je otvorená každý deň od 19. do 7. ráno. V pracovných dňoch je k dispozícii ubytovateľka, a to síce od 7. do 15. po obede. V budove internátu sa nachádza výťah, ktorý sa vám môže hodiť pri sťahovaní. Je tu aj posilňovňa, no jej otváracia doba je viazaná na recepciu, respektíve ubytovateľku. K dispozícii je aj tlačiareň s kopírkou a bankovník na dobíjanie kreditu do účtu SUPO. Požičať si zdarma môžete aj upratovať svoje potreby a pre hladných či smedných je tu záchrana v podobe automatov. Nachádzame sa v spoločenskej miestnosti internátu a pri sebe mám Jirku. Jirka, vítaj. Ahoj. Jirka, ako dlho tu bývaš? Som tady už 2 mesiace. A ako sa ti tu páči, vyspíš to? Jo, som tady úplne spokojený, je tady víc klidu, než som čakal a sú tady i príjemní lidi na recepci. A ukážeš nám to tu podrobnejšie? Jo, určite, môžeme ísť do mojho pokoje. Tak jo, tady jsme u mého pokoje, je sice blíže ke schodišti, ale to nevadí, není tady kvůli tomu žádný hluk. Svůj pokoj sdílím ještě se spolubydlícím. A nevadilo by mu, aby jsme se išli pod jednu? Ne, on tady takový není, tak můžete jít dál. Tak Jirka, jako se ti tu páči na této izbe? Jo, jsem tady úplně spokojený, když jsem tady přišel, bylo to milé překvapení, protože tady máme na pokoji vlastní umyvadlo, což je hodně pohodlné. Zároveň mě také milé překvapil úložný prostor, protože kromě několika skříní tady je i velký prostor pod postelí, kam se mi vleze třeba i můj kufr. A ako to tu máte v pripojením na internet? Je tady Wi-Fi na kolejích, nicméně tady hlavně primárně Eduroam, který je rychlejší a taky ten všichni používáme, takže to je úplně super. A čo elektrina, máte dost zásuvek? Na pokoji je tady 5 zásuvek, zároveň tady můžeme mít svoje spotřebiče a jedna zásuvka je i u toho umyvadla, což je hodně pohodlné. Toto je najčastejší typ izby na Mánesovej. Je určená pre dvoch ľudí, každý má k dispozícii stôl, stoličku, skrinky, poličky a príjemným spestrením môžu byť nástenky nad každou posteľou. Všetky izby majú svoju chladničku a väčšina z nich je vybavená aj umývadlom. Cena za dvojložkovú izbu je v akademickom roku 2021-2022 okolo 3100 korún mesačne. No a čo kúpeľne a záchody? Nič také tu na izbe nevidím. Sú spoločne na patre. Můžeme se tam i takhle hned podívat. Tady jsme u naší záchodu a sprch. Na našem patře jsou jenom pánské, takže dámy musí jít na jiné patro. Kromě záchodu a sprch je tady i sušárna. Tu ale osobně nedoporučuji, protože na těchto kolejích občas je problém buď se záměnou oblečení, nebo možná dokonce až s krádeží, takže já si radši svoje věci suším u sebe na pokoji. A ty záchody a sprchy, je jich dost a jsou čisté? Jo, to určitě jo. Za mě je to možná i lepší řešení, než je mít v buňce, protože člověk takhle tady nemusí nikdy čekat. Myslím si, že ty záchody i sprchy v nedávné době opravovali, takže jsou úplně nové. Ještě bych dodal na závěr jednu poslední věc. Není tady tohletní papír, takže člověk musí mít svůj. 5 záchodov a 4 sprchy pre každé poschodie. Rozdelené sú na pánske i dámske, ale počas nášho natáčania sme videli, že sa to nedodržiava úplne dôsledne. Pri sprchách sú síce umývadlá, no ak sa chcete napríklad oholiť, máte smolu. Zásuvky tu totiž nenájdete. A kam nás zoberieš teda ďalej? Môžeme sa podívať ešte do kuchynky, tá je tady hned vedle. Tak Jirka, nachádzame sa v kuchynke vášho internátu na vašom poschodí. Povedz nám, aké máte vybavenie v tej kuchynke? Máme tady sporák, troubu, mikrovlnku a vádnou konvici, takže je tady v podstatě úplně všechno. Nicméně tu konvici nemůžu doporučit, protože není úplně čistá, takže je lepší mít svoji. Zmínil bych ještě, že tady jsou i skřínky, kam se člověk může dát svoje kuchyňské potřeby. A povedz nám, ta kuchyňka je přece jen určená pro celé poschodě, je dostatečná kapacitně? No, je nás tady na patře okolo 70, takže se občas stává, že tady bývá plno. No a ještě by mě zaujímalo, že ako si tu na tomto internátě periete. Máme tady 3 pračky a 2 sušičky a funguje k nimi online rezervační systém. Ještě bych rád dodal, že mám sen, aby každý dodržoval ten čas, který si zarezervuje. Jako Martin Luther King, že? Jirka, děkujeme ti za to, že jsi nás prevedl Máneskami, ukázali jsme si asi to nejpodstatnější a maj se dobře. Rád se stalo, mně se hezky, ahoj. Internát Mánesova sa nachádza v mestskej časti Brno Královo pole. Poskytuje ubytovanie pre 346 ľudí, najčastejšie v dvojlôžkových izbách, kde zaplatíte 101 korún za noc. Je v tichej lokalite, v blízkom okolí sú 2 supermarkety. V pešej dostupnosti je aj železničná stanica Královo pole, v ktorej zastavujú aj medzištátne vlaky Eurocity.
Nejbližšími fakultami jsou farmaceutická, právnická a fakulta informatiky. Nejbližšia menza sa nachádza v budove rektorátu v centre mesta, kam sa dostanete asi za 15 minút. Najlepším spôsobom, ako sa z Mánesiek dostať do centra mesta, je Šalinová linka číslo 1 zo zastávky Tylova, ktorej práve teraz Mánesky opúšťame. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás aj pri ďalšom dieli relácie Tvrdé koleje.